Voda ve stanici Palmovka zatopila pouze vnější vestibul. Skrz eskalátory se ale dostala do nižších pater metra. Tady vytvořila jezero, jehož tlak protrhl uzavřené zábrany vedoucí do tunelu. Měli jsme naprosto pravidelný režim zkoušení jednou za 6 měsíců, znamená 2x do roka. Samozřejmě ale nikdy pod takto tlakovou vodou ty uzávěry nebyly vyzkoušeny. Policie se začala zatopeným metrem zabývat. Zkoumá, jestli někdo nespáchal trestný čin, například z nedbalosti. Vyhodnocujeme dostupné informace a provádíme šetření, zda nebyl spáchán trestný čin. V současné době odčerpávají hasiči vodu ze 14 stanic. Například stanice Invalidovna je stále celá pod vodou a hladina klesá velmi pomalu. My jsme tady od noci ze soboty na neděli. Voda poklesla od začátku čerpání zhruba o 6,5 metrů. Kolik tam ještě je? Ještě nás čeká tak 20 metrů asi. Děláme všechno pro to, abychom mohli protáhnout C-čko na v co nejbližší době, znamená někdy kolem 5. 10. září až na Florence. Dopravní podnik chce také zprovoznit z velké části trasu B, a to ze Zličína až na Smíchovské nádraží. Vlaky by tu měly začít jezdit už v pondělí.